podobáme na Boha, asi to nebude náhoda, asi jsme vetríkom, který je. Asi sa podobáme na Boha, asi to nebude náhoda, asi jsme vetríkom, který je. Že jsme sa súdili, iba my sami, na základe vlastných postojov. Vždy jsme se soudili směšnými hrami a príjmaním cudzích názorů. Asi se podobáme na Boha, asi to nebude náhoda, asi jsme vetríkom, který je. Asi se podobáme na Boha, asi to nebude náhoda, asi jsme vetríkom, který je. Jediný sudcovia vlastného života, prestaňme určovat, čo je dobré a čo zlé. To je len zatmeně, které nás domotá, myšlienka podstatná sa razom rozplynie. Asi sa podobáme na Boha, asi to nebude náhoda, asi jsme vetríkom, který je. Asi sa podobáme na Boha, asi to nebude náhoda, asi jsme vetríkom, který je. Len si tak sedím, sledujem vietor, pestrú lúku s láskou strapatí. A prišiel pocit, že idem s tebou, k slobodienke mojej ja sa navrátim. Asi sa podobáme na Boha, asi to nebude náhoda, asi sme vetríkom, ktorý je. Asi sa podobáme na Boha, asi to nebude náhoda, asi jsme vetríkom, který je. Asi se podobáme na Boha, asi to nebude náhoda, asi jsme vetríkom, který je. Asi se podobáme na Boha, asi to nebude náhoda, asi jsme vetríkom, který je. Asi to nebude náhoda, asi to nebude náhoda, asi to nebude náhoda, že jsme spolu tu a teraz. Asi to nebude náhoda, asi to nebude náhoda, asi to nebude náhoda, že jsme spolu tu a teraz. Sedíme okolo ohňa, všetko ti verím. Vím, že dušu máš ako indián, aj keď si bielý. Aj keď nepovieš ani slovo, všetkému rozumiem. Len priložím polienko do ohňa a jednoducho viem, že tak jasné sú znamenia v plameňoch, že náš svet tu a teraz je skutočný. Že tak jasné sú znamenia na stromoch, že náš svet tu a teraz je spoločný. Sedíme na brehu potoka, myšlienky tečú. Voda nesie ich do morí,
čo všetko znesú. A keď nepovieš ani slovo, všetkému rozumiem. Len hodím kamienok do vody a jednoducho viem, že tak jasné sú znamenia vo vlnách, že náš svet tu a teraz je skutočný, že tak jasné sú znamenia v hlbinách, že náš svet tu a teraz je spoločný. Sedíme hore na bralách, o ten výhľad sa delím. Viem, že dušu máš ako indián, aj keď si bielý. Aj keď nepovieš ani slovo, všetkému rozumiem. Len zaspievam hej a hej a hej a jednoducho viem, že tak jasné sú znamenia v kameňoch, že náš svet tu a teraz je skutočný, že tak jasné sú znamenia pre oboch, že náš svet tu a teraz je spoločný. Hej a hej a hej a hej a hej a hej hej a hej a hej a hej a hej a hej hej a hej a hej a hej a hej a hej hej a hej a hej a hej a hej a hej. Hej a hej a hej a hej a hej a hej hej a hej a hej a hej a hej a hej hej a hej a hej a hej a hej a hej hej a hej a hej a hej a hej a hej. Jano Světlan Maječík. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, dobrý večer. Zdravíme vás, Brďáci i přespolní. Kdo je od někud zdaleka, ať zvedne ruku. Super. Je někdo i jako za čárou, jak Světlan? Přijel někdo i hustý? Krása, vítáme vás všechny tady v Brně. V Žabovřeskách, možná je tady někdo poprvé, možná někdo úplně naposledy. Vítám vás, Detoxikuj život, jedeme po Moravě, dneska jsme se zastavili tady u vás ve Štatlu a jsme rádi, že jste zaplnili tady místní kulturní dům. Jsou tady strašně fajn lidi, úplně nám především pomohli, přivítali nás, usadili vás. Takže první takový spontánní potlesk, až frenetický, může být tady domácím, jo? Souhlasíte? Děkujeme. Říkám to, protože někdy třeba zavoláme, že bychom rádi uspořádali tento typ besedy a z druhé strany si ozve, tak to teda vůbec. I taková je doba. Přátelé, tak doufám, že si následující minuty užijete. Jenom vám chci říct, že přestávky, protože už jsme, myslím, chvilku dospělí, si děláme sami, normálně se zvedněte, běžte na záchod, nebo když budete třeba protestovat, nebo se vám to nebude líbit, můžete odejít. Úplně v pohodě, ale budeme rádi, když si to užijete, mrkněte na telefony, jestli jsou všechny jako v klidu. Naopak je dovoleno třeba něco vyfotit, pozdílet, natáčet, naopak je to jako doporučeno. Když si od telefonu chvilku oddechnete, dáte je třeba do režimu letadlo, budete si 2 hodiny připadat jako na dovolené. Všechno je možné. Vítáme vás, ale jsme tady samozřejmě proto, abychom dneska tak trošku si očistili nějaké věci a proto je tu Bára Englišová. Někde, blízko. Hmm.
Dobrý večer, děkuju. První komerční pauza dnešního večera nastává právě teď, protože Světlan zde má nosiče. Má zde nosiče, které se dávají do takové mezírky? Ne, Světlan byl nosičem, ještě občas nosí. Světlonosičem a taky nosí náklad na horský chaty na zádech. Nosí různá dřeva, co vydávají zvuky a má zde nosiče. CD nosiče do mezírky, pokud ještě máte tu prastarou věc z minulého století v autě třeba, nebo někde doma, tak lze to přehrát. Náhodou jsem narazil i na moderní platformě Spotify pár písniček Světlan má. Teď se dohodneme zrovna, že ještě něco doplní třeba. Ale zde si můžete zakoupit krásné písně, které tady uslyšíte samozřejmě dneska živě. A ty jsou natočeny v léčivé frekvenci? 4-3-2. To se dobře pamatuje, přátelé, 4-3-2. A my jsme si to tady se Světlánkem ladili, tady za oponou je piano a tam normálně jsem se snažil ten tón najít a on tam není. Je to vždycky trošku jako tak jako nadladěné, divně, že opravdu ta frekvence tady je. Zdravíme VIP loží, prosím vás, máme tady zjevně na balkóně VIP hosty, takže vás zdravíme. Ano, to jsou ty nejlevnější vstupenky, mimochodem v pohodě, protože, že? A my tady máme taky knížky Báry, které jsou ve foaje. Poslední je Maják v srdci. Takový malinkatý majáček vozíme tady sebou. A možná je to to, čím bych Baru začal. Samozřejmě knížku, máte knížku někdo? Máte, super, pokud ne, tak doporučujeme. To je jak ve škole, kdo má knížku? Ano. A kdo se prosím vás naučil z knížky nějaké věci? No a tím bych možná začal, ne úplně knížkou, ale tím tématem Maják v srdci, protože myslím, že je vždycky nějaká doba, kde potřebujeme ten svůj maják u sebe najít, nějakou kotvu, něco, kam se, když nás někdo naseštve v práci, tak, nebo doma, tak by je fajn se někam jako uklidit, nebo víš, potřebujeme návod. Tak, děkuji za rozhovor. Všechny podrobnosti najdete v knížce. Ale Maják v srdci je velké téma, takže si ho uchop. Tak jo, já ho uchopím. Ještě jednou vám přeju krásný večer. Jsem moc ráda, že tady můžu s vámi být, protože Brno je jedno z měst, kde jsem ještě nebyla. A chodila mi spousta zpráv, Baru, přijít do Brna. Takže jsem moc ráda, že jsme se tady dneska sešli a věřím, že tady uděláme společně kus práce, kus tvořivý práce a že se vám začnou plnit sny. Maják v srdci jako takový knížku nebudu představovat, tu znáte, nebo pokud ji neznáte, tak se můžete podívat na webu nebo v knihkupectví. Každopádně Maják v srdci, tak jak ho vnímám já, je ta naše esence. Ta podstata, to, co vlastně doopravdy jsme. Každý tomu můžeme dávat úplně jiný název, každý to můžeme vnímat trošku jinak, ale z mého pohledu je velmi důležitý, ne to, jak tomu říkáme, ale to, jestli se s ním dokážeme spojit. Jestli se dokážeme znovu spojit a jestli dokážeme ten náš maják v srdci rozsvítit. Protože tím, jak se náš život začne odvíjet v dětství, tak se velmi často děje to, že náš maják zhasne, že jsme od něj tak nějak odtaženi, že jsme od něj zkrátka odpojeni a my jdeme po té cestě, která se může jevit jako problematická, neúspěšná, ale i úspěšná. A přesto můžeme mít pocit, že ta cesta není naše. Že nějakým způsobem jdeme po cestě, která se líbí všem kolem nás. Můžeme naplňovat jejich potřeby, můžeme vidět, jak třeba lidé nás v tom podporují a jak kvitují to, kudy jdeme, to, co děláme, jak se cítíme a tak dále. Ale my tady uvnitř můžeme mít naprosto odlišný pocit.
Teď se kolem nás rozprostřela doba, kdy velmi mnoho lidí velmi aktivně pociťuje takovou tu vnitřní nespokojenost. Jo? Někdo tomu říká vyhoření, někdo tomu říká únava, někdo přepracovanost, někdo, že zkrátka to je špatný nebo krizový období, které se v životě občas děje. Jsou ještě i lidé, kteří tomu říkají osud. Ale z mého pohledu je to jenom o tom, co si vytvoříme my sami. Pokud se v našem životě děje něco, co se nám vůbec nelíbí, co je pro nás složitý a těžký, a vypadá to, že to přišlo od někud zvnějška, to znamená, že nám někdo ubližuje, že nás někdo třeba ponižuje, napadá, ať už fyzicky, nebo mentálně, nebo verbálně, to je jedno. Můžeme mít pocit, že s tím nemáme nic společného. Pokud jsme v úrovni vědomí, která s tímto souzní, tak máme problém. Protože dokud se budeme z této úrovně vědomí na to tak dívat, to znamená, že my s tím, co nám ostatní dělají ošklivého, nemáme moc co společného, protože my jsme přece hodní a nic jim neděláme, tak se nemůžeme z tohoto bodu posunout nikam. Ani o krok dál. Jo? Takže pak stojíme na místě a v našich životech se odehrává takový kolotoč nepříjemností, kdy my jak se z té situace nebo z toho, co se děje, se cítíme špatně, tak v této energii přitahujeme do našeho života úplně stejné zkušenosti, úplně stejné lidi, úplně stejné situace. Jo? A najednou zjišťujeme, že náš život je plný něčeho, co my bychom nejraději vzali a někomu odevzdali. A o tom to změnit a dostat se z toho bodu, kdy se cítím prostě špatně, do bodu, kdy se cítím setrvale šťastně, je ta cesta. Je ta cesta, kdy se propojíme s naším majákem a vydáme se ho znovu rozsvítit. Někdo to může nazývat osobní rozvoj, někdo osobní růst, někdo jakkoliv, že na sobě pracuje a tak dále. Ale víte, někdy ani není třeba tomu tyto názvy dávat a je spíš důležité se podívat na to, jak to udělat, jak to uchopit, jaké konkrétní kroky má udělat člověk, který se cítí opravdu bídně a má pocit, že v jeho životě se teď dějí věci, které tam vůbec nechce mít. Jak to máme dělat? Jo? Vy, kteří jste v takové situaci, tak to vnímáte, protože těch rád a té teorie je spousta kolem nás. A každý vám radí něco jiného. A tak se lidé většinou vydávají na cestu, která je taková hektická, taková chaotická. Jo? Střídají jogu, meditace, pobyty ve tmě, běhají přes žhavé uhlíky a dělají spoustu aktivit, které nějakým způsobem mají tu jejich pozornost stáhnout do přítomného okamžiku. A přes nějaké ty aktivity se jim to daří a přes nějaké ty aktivity se jim to nedaří, protože každému člověku sedne něco jiného. Ale i když je spousta těchto podpůrných technik a metod a věcí, tak z mého pohledu ta úplně nejdůležitější je cítit se dobře hned, dospět do toho bodu, kdy se člověk během chvíle cítí lépe. O tom bude dnešní večer, protože pouze pokud vy se budete cítit dobře, tak pouze v této tvořivé energii můžete utvářet jednotlivá pucle, z kterých se stavíte obrázek těch svých přání nebo snů. Bez toho to nejde. Problém je, nebo výzvou je, přijmout výzvu, že nás to učili přesně naopak. To znamená, pokud my máme nějakou špatnou situaci, nebo pokud my se dostaneme do přítomnosti někoho, kdo nám škodí, tak se samozřejmě přece cítíme špatně. Samozřejmě se cítíme na draka, že jo? A samozřejmě na to máme právo, protože nám někdo buď ubližuje,
nebo pokud nám neubližuje, tak nám aspoň znepříjemňuje život. Co když to funguje tak, že jak se právě cítíte teď ve vašem životě, tak takové situace se odehrají za pár dní. Když toto přijmete, tak se můžete dostat kam chcete. Z bodu, kdy všechno vypadá naprosto nereálně, do bodu, kdy se všechno odehraje podle vašeho přání. Já, když jsem toto slýchala jako holka od mého dědy, tak mi to leckdy přišlo zvláštní, jo? Leckdy mi to přišlo moc nový, protože ta realita těch všedních dní se vás snaží dostat zpátky do toho, ty se budeš cítit tak, jak teď se odehrává tvůj život. Ale postupem času a extrémně po roce 2016, který byl pro mě obrovským zlomem, jsem dospěla k tomu, že to je pravda. A já nechám Světlana, aby nám zahrál písničku, kterou nacítí, a pak bych vám řekla ten můj příběh ve velmi zkrácený verzi a začali bychom tvořit společně něco úžasného. Souhlasíte? Děkuju. Kde jsou ty hranice? Ničivej hysterie v nás. Ty zauzlané strachy, které nedovolí dýchat. Hranice ničivej hysterie v nás, ty zauzlené strachy, které nedovolí dýchat. Dýchaj, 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 dýchaj a prestaň se bát. Kde jsou ty hranice, kde je ten původ příčina, že jsi zo všetkého zklamaný a pravdu v sebe nevnímáš. Dýchaj, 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 dýchaj a prestaň se bát. Priepasťou previnenia držia stále tvoju dušu. Nad priepasťou previnenia on podáva ti ruku. Nad priepasťou previnenia držia stále tvoje telo. Nad priepasťou previnenia bledomodré nebo. Dýchaj, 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 dýchaj a prestaň se bát. Kde jsou ty hranice, ilúzie, že jsme ztratení, každá zloba raz pominie, aj ty budeš svetlom nájdený.
dýchaj, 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 dýchaj a prestan sa báť, prestan sa báť, prestan sa báť. Prestan sa báť, prestan sa báť, prestan sa báť. Prestan sa báť, prestan sa báť, prestan sa báť. Prestan sa báť, prestan sa báť, prestan sa báť. Dýchať, dýchať, dýchať. Dýchať, dýchať, dýchať. Dýchať, dýchať, dýchať. Nemusíte uspokojit všechny, nejste káva. To je asi pro mě. Děda. Ne, děda ne. Víte, když my jako takový se snažíme uspokojovat potřeby ostatních lidí na úkor těch vlastních, a přesvědčujeme se o tom, že potom jsme dobří lidé, protože ti, jejichž potřeby uspokojujeme, mají zkrátka ten pocit, že tomu tak asi je, protože děláme to, co oni chtějí, a dávají nám nějaké emoce a pocity, které se nám líbí, třeba nás pochválí, nebo nám řeknou, že zkrátka jsme hodní, když jsme malí, nebo nám řeknou něco podobného. Tak se dostaneme do bodu, který nám vůbec nesvědčí. Dostaneme se do bodu, kdy zapomeneme na to, že primárně máme mít rádi sami sebe. Dostaneme se do bodu, kdy se necháváme porovnávat ostatními lidmi, kdy je necháváme říkat, jací jsme lidé. Víte, z mého pohledu je to úplně absurdní. Tady, jak sedíte, tak každý z vás jako takový je naprosto unikátní bytost, tak jak jste teď ve svém životě. Jasně, někdo může namítnout, že něco zkazil, že si zničil život, to je taková častá věta, že si zkazil nějaký život, vztah, něco prostě podělal. Jo. A když se na to podíváte, tak každá tato jedna zkušenost, kdyby z vašeho pohledu nebyla brána jako ta chyba, ale jako něco, díky čemu vy jste se mohli posunout dál, tak byste se na svůj život možná už dívali trošku jinak. Stačilo by, kdyby ten systém nebyl nastaven na to odsouzení, jo? Na to posouzení toho člověka zvnějšku, jak jeho život vypadá, přitom každý z nás ví naprosté prd o tom, jaký život má ten druhý. Vy můžete vedle někoho žít, vy můžete vedle někoho žít 10-20 let a nemůžete vědět, co všechno se v tom člověku odehrává. Jak to tedy můžou vědět ti lidé, kteří vás potkávají v práci, nebo vás potkávají ve škole, nebo vás potkají někde na okamžik a už jen proto vás začnou odsuzovat, posuzovat, porovnávat s někým jiným. Je to absurdní, jo? Na nás je, abychom přijali a pochopili, že si tu sílu musíme vzít. Každý tam máte, ale všichni lidé, jak je potkávám, většina lidí, jak je potkávám, ji nechávají ležet tak nějak ladem. Jo? A snaží se opět na tom jejich běhu uspokojit požadavky ostatních lidí v rodině, ostatních lidí kolem nich, přátel, učitelů, trenérů, kamarádů, zkrátka, aby jako před nimi vypadali tak, aby byli přijati. Tohle je největší nesmysl, který je jenom takovou vystavěnou a lichou pyramidou, která může
hned spadnout. Jo? Protože když si představíte, že vy hrajete denně tisíce rolí, zkuste se na chvilku na to nacítit. Jo? Kolik rolí denně hrajete pro každýho, když jdete k mámě, k tatínkovi, k dědovi, s kamarádkou, když jdete na první rande nebo na desátý rande, když přijdete z práce, když jdete do práce, když jdete k šéfovi, kolik rolí tam máte připravených v arzenálu? Tak, aby když někam vcházíte, aby ti lidé vás přijali kladně. Kdo se někdy bál, když někam šel na nějakou schůzku, zkoušku? A proč? Řekněte proč. Protože, že neuspěju, kdo tam má ještě něco? Proč se bojíte? Kvůli čemu? Že vás někdo odsoudí, nepřijme, že to dopadne blbě? No a? Odmítnutí? Že se strapním? Tyjo, to bych se bála pořád. Já bych chtěla jenom říct, že víte, ten strach, ten je v nás opravdu kultivovaný od našeho dětství. Jo? Všichni se snaží nějakým způsobem nás manipulovat strachem. Dělají to ať už vědomně nebo nevědomně a dělají to z mého pohledu velmi, ale velmi intenzivní formou, kdy vám řeknou, že pokud něco neuděláte tak, jak oni chtějí, nebo pokud něco nedopadne tak, jak oni chtějí, tak vám odepřou co? Odepřou vám ten dobrý pocit. Přesto lze manipulovat nejvíc. Jo? To znamená, pokud přijdete domů a řeknete svému dítěti kdykoliv, hele, přestaň a už buď zase hodný nebo hodná, tak je to to nejhorší, co můžete dělat. Kdo to nezažil? Nikdo. A teď si vezměte, že tahle věta způsobí jediný. Čím častěji budete opakovat a čím častěji ta věta se vám bude vrývat do podvědomí, tak potom takhle v dospělosti jste, jak jste, a máte pocit, že když nebudete hodní, to znamená takový, jaký chtějí ti kolem vás, každý chce něco jiného, tak nebudete přijati. A vzniká z toho obrovský problém, kdy se lidé vlastně nemají rádi, takový, jací jsou. Stydí se za to, jací jsou doopravdy. Nikdo to neví, leckdy ani partner nebo partnerka. Oni to tají, mají to tam někde zapouzdřený, protože jsou zvyklí na to, že aby je někdo přijal, aby je někdo teda ocejchoval tím, že jsou fajn, hodný, sympatický a tak dále, tak jsou schopni dělat cokoliv. Jo? A čím víc takovýhlech kružnic nebo rolí, to je jedno, hrajete a běžíte, tím jste unavenější, tím jste vyčerpanější a tím víc ten váš vnitřní hlas řve. A když začne řvát už tak, že to nemůžete sníst, jo, takový ten pocit, kdy už máte pocit, že už nevíte kudy kam, tak se zastavíte. A chodí další indicie, které vás mají vrátit k tomu vašemu majáku. Vy jste třeba přišli sem, někdo si koupí knížku, někdo si pustí přednášku, někomu něco řekne někdo, nějaký známý kamarádka, je to jedno. Ten impuls, ten je opravdu jedno. Ale důležitý je, že přijde. Protože když přijde, tak je to pro vás odpověď na otázku, jestli už je čas něco změnit. A pokud tu jste, tak ten čas je. Takže než budu pokračovat, tak já vás poprosím, abyste se postavili. Prosím, nechte si ty tašky na těch židlích, věřím, že jsme se sem nepřišli okrádat. Jo? A já vás poprosím, protože tady je energie strachu, je tady energie určité úzkosti a je tady i energie naděje. Mísí se v tomto prostoru a uděláme něco, abychom se energeticky posunuli výš. Ty ze zhora, pojďte prosím dolů, protože tam nevytvoříte opravdu nic, pojďte za námi.
A já vás poprosím na úvod, abyste se otočili na někoho, koho neznáte. Nikdy jste ho neviděli, najděte si každý někoho, koho neznáte. Hledejte. No dámy, opusťte ty místa, pojďte k sobě. Vždycky dva lidi. Dva lidi, co se neznají, kdo chce, může za mnou. Tak. Bude to jiný, než kde jinde, protože z mého pohledu tady ta energie musí se změnit, aby jsme mohli dneska pokračovat tam, kde vy pak můžete tvořit ten svůj život tak, jak chcete. Jo? Takže máte toho, koho neznáte? Dobře, tak ho obejměte. Tak a já bych vás poprosila ještě jednou, aby to obětí bylo, jako když někoho vidíte, koho máte rádi po dlouhý době. No, buďte v tom obětí, já jsem neskončila. Marku, obejme pána, slečna, obejme tady pána, já potřebuju, aby se uzavřel okruh. Uzavřete se, koho neznáte. Děkuju. Tak, a teďko buďte v tom obětí a řekněte, prosím tomu člověku, obejměte se. My jsme lidé, my jsme se zapomněli objímat, jo. My se objímáme piktogramem obětí přes internet. Chápete to? Obejměte se. Pane, no tak pojďte za mnou. Tam nemůžete takhle přece být. A řekněte tomu člověku, co si opravdu nejvíc přejete. Máte tak 2-3 věty. Teď mu řekněte, co je aktuálně vaše největší přání. Tamhle je samotná paní. Samotná růžová paní. Tady je taky dáma samotná. Máme hotovo. Tak a teď to bude trochu těžší. Můžete se přestat objímat. Chyťte se jenom za ruce. Tak a poprosím vás, řekněte tomu člověku, řekněte to, prosím vás, hned, co jste v životě nejvíc pokazili. Zkuste ve dvou větách. Nemusíte, prosím vás, mu to vyprávět, ale řekněte to, jak to je. Udělejte to, podívejte se na toho člověka. Tam, kde nejsou, jestli ještě někdo sám, tak můžete s někým do trojice. Tamhle je paní v růžovém svetru a je tam sama. Ne, s někým.
za pánem brýlí. Byl ta blondýna, takhle? Ne, tmavé vlasy za pánem v košili v brýlí. Tam schovává, už má. Dobrý. Tak a teďko vás poprosím, jenom si to dořekněte, vraťte se na svoje místa. Poprosím vás, abyste zůstali stát. Děláme jednu věc hned na začátku, protože energie už se proměnila, už tu jsme a už je to úplně jiný. Světlán mi zahraje jednu nosnou skladbu, já budu do ní mluvit. Poprosím vás, půjdeme do úvodní dynamické meditace, poprosím vás, abyste si zavřeli oči a abyste jenom následovali můj hlas, tebe poprosím o návyku a potřebu slova. Jo? A uvidíme. Tak jdem na to. Vysoko návykový, představte si modrou barvu. Modrou barvu, která je všude kolem vás. Jsi se pristihl, že se celý den... Cítíte, že ta barva je studená, takže cítíte chlad. Takže jste plně a úplně v modrý mlze. Láska k životu se takto začíná, možno si sládkovič a ona marína. Někdy vyhorí, někdy... Představte si, že z té modré barvy uděláte krok ven. Máte před sebou cestu. Na té cestě leží opadané žluté listí. Jsi se pristihl, že v oblakoch lietáš. A vy jdete po té cestě, pořád rovně. A už si to nedáš. Cítíte to listí pod nohama a vidíte před sebou žlutou barvu. Představte si, že před vámi někde v dálce je žlutá mlha. Tmavě žlutá. A vy do ní opět pomalu vcházíte. Ve chvíli, kdy vás obklopí ta žlutá barva, se rozhlížíte kolem sebe, nevíte, kudy máte jít dál. Ta mlha houstne. Představte si, že se z ní stává určitá hmota a vy nemůžete jít dál, takže stojíte na místě. A odevzdáváte se. Přijímáte to, že nemůžete jít dál. A tak, jak tam stojíte, tak si vybavujete sebe samotný ve věku zhruba 6 let. To je věk, kdy zhruba jste šli do školy. Zkuste si vybavit jakoukoliv starou fotografii sebe sama v 6 letech. Tak, teď si představte sami sebe v těch 6 letech, že tam stojíte v té žluté mlze. Je vám 6 let. Myslíte pořád stejně. Cítíte pořád stejně. Jenom jinak vypadáte, je vám 6 let. Vybíháte z té mlhy ven a zjišťujete, že za ní je obrovská zelená louka. A na té louce vidíte ostatní děti. Můžou to být děti, které znáte, a můžou to být děti, které neznáte. Tam spousta dětí. Jdete k ním, běžíte k ním. A začínáte si hrát. Každý si vybavte činnost, kterou jste jako dítě
dělali rádi. Je to úplně jedno. Můžete si povídat, můžete válet sudy, můžete si hrát s míčem. Je tam spousta dětí. A ta vaše hra se odvíjí od vás. Zkuste si vybavit emoci, jaký to je, když jste si hráli. Pokud vám to nejde, můžete si představit cizí děti, jak si hrajou, jak se cítí. Až to budete mít, tak si dejte levou ruku na srdce. A představte si, že stojíte na té louce a zvětšujete se do vaší nynější fyzické podoby s tím pocitem, který máte, když si hrajete jako děti. A teď si představte, že nahoru se stáčí váš zrak směrem k nebi a do obličeje vám proudí bílý vzduch a je velmi studený, jako vítr. Takže jste v takovém proudu, který proudí z nebe do vašeho obličeje a potom podél vašeho těla až dolů. A představte si, že to je proud energie, který vy, když budete ochotni teď pustit do svého srdce, tak se můžou velmi rychle měnit vibrační aspekty. Takže teď si představte tam, kde máte ruku na své hrudi, že se otevírá vaše srdce a že ten proud, který proudí ze zhora, už neproudí k vašim nohám, ale proudí do vašeho srdce. A ve chvíli, kdy se dotkne vašeho srdce, tak ho ucítíte jako horký proud. Mizí ta studená a představujte si to tak dlouho, dokud neucítíte horký proud na vašem srdci. Ve chvíli, kdy ucítíte horko u vašeho srdce, tak můžete ruku dát dolů. Není třeba to uspěchat, je to důležité. Musíte cítit horký proud na vašem srdci. Ještě chvíli. Pak si představte, že se vaše srdce zhmotnilo do obrovský růžový koule. Představte si, že vám pulzuje v hrudníku velká růžová koule. A představte si, jak se zmenšuje. O trochu víc, ještě víc, až z ní je úplně malá růžová kulička, skleněná kulička. A vy si ji berete do svý dlaně. A váš hrudník se uzavírá a vy máte tu malou skleněnou kuličku. Stiskněte dlaň a představte si, jak tato kulička se vpíjí do té vaší dlaně. Až to budete mít, tak je to známka toho, že jste ochotní přijmout to své vnitřní já zpátky a že se zacelil ta mezera mezi tím, kdo jste byli a kdo jste. Takže kdo to má hotovo, může si otevřít oči, může si sednout.
Tak, teď jsme tady dokázali vytvořit naprosto jinou frekvenci bytí. Dokud budeme mít pocit, že obětí nebo energetické osobní cvičení nebo spojení se sama se sebou může nahradit umělá inteligence anebo něco, co je prostě online nebo mobil v naší ruce, tak není šance, aby se lidi dali opět dohromady. Víte, já třeba umělou inteligenci vnímám, že může být v mnoha věcech nápomocná, ale primárně ji vnímám jako něco, co musí zaplavit tento svět, aby lidi řekli, že už toho mají plný zuby. A aby se vrátili ke své vlastní podstatě. Protože bez toho ta energie zkrátka nefunguje tak, abyste ji mohli vědomě řídit. Bez toho může fungovat pouze vaše mysl, spojená s egem, s vaší odštěpenou částí, ale rozhodně ne vaše energetické pole. To znamená, díky vaší mysli, která bude kultivovat další a další problémy, další a další myšlenky, typu, že jste nedostateční nebo že na něco nemáte, na něco je pozdě, brzo a tak dále, tudy cesta nevede. Dneska bych chtěla, abyste zkusili jednu takovou věc, která je velmi důležitá. A to je specifikace toho, co opravdu chcete. Protože vždycky se to líp říká na tom konkrétním příkladu. To znamená, já poprosím Světlana, aby nám zahrál jednu písničku a vás poprosím, jestli byste při ní si mohli vydefinovat vaše největší přání. Jo, jedno přání. Vím, že někdo řekne, já jich mám 5, já jich mám 6. A vím, že někdo zkrátka řekne, že nemůže na nic přijít, protože jsme v chaosu. Pokud nejste sami se sebou v jednotě, tak jste v chaosu. Každý to zažil. Někdo to zažívá, někdo to třeba opouští, každý jsme v jiné fázi. Ale ujasněte si, co opravdu chcete. A pak si řekneme dál. Formovali kouli a odešel mikrofon. Pár jich odejdeš. Tak do toho. Spíše svoju nejlepší pěseň okamžitě miznoucím atramentu. Trochu skôr, kým nezačne jeseň, stává se celá mojím testamentem. Nespíšem svoju nejlepší pěseň pomezi riadky a písmenka. Vzniká a popri tom mizne. Možno je celá taká nevšetná. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Píšem svoju najlepšiu pieseň, versiu vetríček na slobodu.
třeba vzlietnem ohromnou rýchlosťou prapôvodu. Nespíšem svoju najlepšiu pieseň o tom, že všetko nepochopím. Ani nechcem, tak ľahko tu nesiem, aj tak s tým vôbec nič nenarobím. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Spíšem svoju najlepšiu pieseň, je z pohľadu večnosti dokonalá. Verím v jej hlboký zmysel, keď zaznie tichúčke la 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 la. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Je to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Spíšem svoju najlepšiu pieseň, okamžite miznúcim atramentom. Trochu skôr, kým nezačne jeseň, stáva sa celá mojím testamentom. Svetlana Majerčík, zejména pro pány, jste si ještě všimli principu kladky se dvěma mimozemskými talíři, které vydali krásný zvuk na konci této písně. Svetlan má taky příběh, možná bychom mohli mikropříběh Svetlanův si říct, protože Svetlan taky opustil komfortní zónu. Svetlan je, byl známý slovenský tlačiar. Ale pak... Dobrý večer, ešte raz. 31 rokov som pracoval vo fabrike offsetového tlačiara, v uzavretom priestore s chémiou, s farbami. A tak tesne pred koncom, ako som odišiel, som si tak hovoril, že dosť, to stačí. Ja chcem pracovať v lese, ale nie rúbať stromy, ale tak niekde na chate, nejakej. No a dal som výpoveď. 31 rokov, kolegovia hovorili, že a ty vieš, kam ideš? Nie, vôbec. Len musím dať najprv výpoveď. Tak som dal výpoveď a trvalo to 10 dní. Volal mi kamarát, pamätám ako dnes. Nejdeš k nám? On robil v takej doline, tam na Liptove, v Nízkych Tatrách. So psíkom strážil taký objekt a jeden pán išiel do dôchodku. Pracovali tam štyria a jeden im chýbal. Tak som mu do toho telefónu povedal, že idem, už som sa usmieval, že to není možné. Tak som tam strávil 4 roky. Nahradili nás kamery,
všetkých nás vyhodili. Ale ja som si v tom čase, už som koncertoval, už som chodil po republike, po Československu a tam som si tak hovoril, však už mi to nejak tak aj... Robil som tam iba tak raz za 3 dni, ale aj to mi už nejak tak prekážalo, že už som to musel tak všelijako kombinovať, že asi by som chcel už iba hrať a spievať. No tak prišla tá ďalšia výpoveď. Vyhodili nás. No tak hrám a spievam, no. Máte všichni přání? Tak o chvíli opustíme. Budeme s tím pracovat za chvíli. Já bych vás chtěla poprosit, přihlašte se, kdo má v sobě něco z aktuální pozice, nebo klidně z dětství, nebo z minulosti. Nedefinujte co. Co ho bolí, co ho trápí, co ho zranilo, co ho urazilo, ponížilo, co zkrátka nějakým způsobem ovlivnilo váš život. Děkuju. Já bych chtěla ještě udělat... Já radši už nic dělat nebudu. Já bych chtěla udělat takovou velmi krátkou, dvouminutovou seanci, kdy můžete tuto věc, jestli chcete, odložit. Protože předtím, než se staví něco nového, tak je dobrý odložit to starý. Jo, může to být nějaká křivda, trauma, bolest, ale můžete se toho v této energii, která se tu teď vytváří, poměrně aktivně zbavit. Je to silný emoční cvičení. Někoho to táhne k tomu, že třeba pláče, nebo někoho to táhne k tomu, že se tomu chvíli brání. Ale je to věc, která je velmi důležitá, pokud chcete vystavět něco nového do toho svého energetického pole, a než přejdeme k těm technikám, tak bych byla ráda, kdyby tady to pole měli čistý všechny. Vy jste se přihlásili tak 2/3, ale opravdu vyřešeno tady mají pouze 3 lidé. Takže chápu, že ne každému je příjemný se hlásit, ale já vás poprosím, abyste zůstali sedět, abyste si zavřeli oči a projdeme ještě cestou, kdy jenom odložíme to, co vás trápí. Může to být jakákoliv hádka, jo? Může to být trauma z dětství, může to být fyzický násilí, může to být psychický násilí, může to být pocit nedostatečnosti, může být cokoliv, z čeho prostě ve vašem životě jste neměli dobrý pocit a občas si na to zkrátka vzpomenete. Vnímáte, že to tam je a u mnoha lidí to může i ovlivňovat to, co žijí teď. Energeticky určitě. Jo? Takže já vás poprosím, abyste si zavřeli oči. Já půjdu dál od techniky, půjdu mezi vás. Bude lepší. Světlane, tebe poprosím, jsem ti to zničilo. Jo. Tak chvilinku počkáme. Poprosím jenom o hudební doprovod beze slov. Ne, to ne. Budeš rád? Bude to? Jenom instrumentál, no. A já půjdu od techniky fakt dál. Můžem? Tak. A já vás poprosím, abyste si zavřeli oči, nebojte se, já na vás na nikoho nebudu šát, ale jdu dál od techniky, protože ta energie ničí věci, už jich máme málo. Tak budu tady. Tak, zavřete si oči. A představte si velkou bránu. Je před váma velká brána.
Každý budete mít jinou, ale vnímejte, z čeho je. Jestli vidíte dřevěnou bránu, nebo jestli vidíte kovovou bránu, bude to pro vás důležitý za chvíli. Tak. A představte si, jak se ta brána otevírá. To znamená, brána se otevírá a vy pomalu do ní vstupujete. A překvapuje vás, že za tou branou není nic. Stojíte a vnímáte jenom vakuum. Je tam bílá mlha. Je tam zkrátka pole, kde se nemůže vaše pozornost chytit ničeho okolo. Kolem vás je bílo. A vy si teď intenzivně vybavte to nejhorší, co se ve vašem životě stalo. Představte si sami sebe, představte si, co se dělo a zkuste si tu situaci přehrát tak, jak se stala. A velmi důležité je, abyste se zkusili dostat do toho pocitu. Do toho pocitu, jak jste se cítili. Jakmile budete v tom pocitu, tak je důležitý, abyste ten pocit prožili znovu. Takže představte si, že se to děje teď. A navnímejte, jak jste se cítili. Nechte to projít. Vás to nutí z této situace utéct, tak zůstaňte a znova si to představte. Je to důležité, aby to z vás mohlo odejít. Tak a teďko s tím pocitem uděláme jednu věc. Představte si materiál, z kterého byla vaše brána. A z toho materiálu si představte obrovskou kouli. Obrovskou kouli, která má třeba metr v průměru. A představte si, že ta koule je pružná, jako kdyby byla z modelíny. To znamená, vnímáte, že když na tu kouli položíte ruku, tak vaše ruka je pružná s tou stěnou. Takže položíte obě ruce na stěnu té vytvořené koule a jakmile to budete mít, tak přitlačíte na tu stěnu. A mělo by se vám povést, že projdete, vaše ruce projdou do té koule a vy budete vtaženi za nimi. To znamená, že budete teďko ve středu té koule, která je vytvořena tím vaším špatným pocitem. A jakmile tam jste v tom pocitu, v té kouli, jakmile tam stojíte, tak si nyní představte tu nuanci. Představte si, že vy, jak tam jste, když se rozhlédnete, tak nejste součástí té koule. Vy jste zvlášť, vy jste ve středu té koule, ale ona je kolem vás, nejste její součástí. To je velmi důležitý. A až to budete mít, tak vaše ruce položte na stěnu té koule směrem zevnitř ven. A pokuste se opět
ty ruce prorazit skrze stěnu té koule. A jakmile to budete mít, tak vystupte ven. A vnímejte, jak ta koule za vámi se zmenšuje. Už nemá metr, už má třeba jenom 30 cm. Pak 20, 10. A vy, když se otočíte, tak vidíte na zemi v bílé mlze malou kuličku. A nechce se vám jí sbírat. Máte pocit, že ji nechcete sbírat, ale udělejte to. Seberte ji. Položte ji na svůj dlaň. Podívejte se na ní. A opakujte po mně. Tímto to skončilo. Nahlas, tímto to skončilo. Zátěž, která mě trápí, tady nechávám v tomto energetickém prostoru. Děkuji. A představte si, že tu kuličku berete, pokládáte ji na zem, kamkoliv kolem vás. A uděláte krok dva tou bílou mlhou a najednou, a to je důležitý, ta mlha skončí. A vy jste na místě, kde se cítíte velmi dobře. Představte si do detailu místo, kde se cítíte velmi dobře, kde jste šťastný, kam se rádi vracíte. Jakékoliv místo, které máte rádi. A to je ta chvíle, kdy můžete energeticky uzavřít okruh. To znamená, vaše energetické pole se stalo opět průhledný. A teď bude záležet na vás, co do něj pozvete. To znamená, tam, jak teď jste na tom místě, které máte rádi, si představte to přání, které jste si měli připravit. Představte si to přání a představte si, že už se splnilo. Zkuste si představit teď intenzivně, že už se splnilo. Jak se cítíte? Zkuste to prožít. To je velmi důležitý. Jak se cítíte? Už se to stalo, už to je. A jakmile ten pocit budete mít, tak řekněte jen děkuju a můžete otevřít oči. V tom pocitu, kdy opravdu vnímáte, že už se to stalo, že jste šťastný. Máte? Tak. Tím teď na chvíli skončíme s energetickýma meditacema. Půjdeme ke slovům, protože většina lidí je spíš zvyklá na slova. Přitom teď jste udělali obrovský kus práce, který ve vás bude doznívat mnoho dní a uvidíte sami, co se ve vašich životech začne odvíjet. Každopádně, kdybych to měla vyjádřit slovy, tak pokud jste následovali moje slova, tak jste odložili energeticky vaše trápení, to znamená část vaší energie odešla ven, část energie, která se váže k nejvyšší vibraci splnění přání, jste pozvali dovnitř a tím se zmísilo vaše energetické pole, které teď vyzařuje úplně jinak. Jo? To jsou věci mezi nebem a zemí, které nechceme moc vidět, proto se je budu snažit trochu racionálně vysvětlit, ale je to takový ten pocit, z kterého vy můžete začít mnohem lépe tvořit, než z toho pocitu toho neštěstí a jakoby té zanesené aury. Takže děkuju. A chci se zeptat, má k tomuto někdo nějakou otázku, než budu pokračovat dál?
Chce se někdo na něco zeptat, že někdo přitom viděl něco jiného nebo někomu něco nešlo? Mhm. Ano, a přišlo. Stalo se to také někomu, že se chtěl něčeho zbavit a pak tam přišlo úplně něco jiného? Tak vy jste neúspěšnější. Jo, protože pokud jste vytáhli něco z hlubokého podvědomí a pak jste následovala to nové, tak to je v pořádku. Ještě někomu něco se přihodilo zvláštního? Paní se chce bavit, já vám zopakuju, slyšíme všichni, paní by se chtěla nejradši zbavit všeho. Špatného teda. Naraz. Dneska. Říkala jsem jednu věc a vy jich máte víc, rozumím tomu dobře. Tak a myslela jste na víc věcí nebo na tu jednu? A chodili tam i ty další? Pak už ne. Tam jde o to, že pokud těch situací je víc, tak pokud se nastartuje to čištění, tak oni vám ty věci budou teďko odcházet normálně v průběhu dne skrze takové krátké jakoby skeče. To znamená, že člověk například se snaží na něco myslet a probleskne mu tam ta vzpomínka, které tady se chtěl vlastně taky zbavit, která ho nějakým způsobem tíží. A pokud se udržíte v tom energetickém poli, do kterého jste se dostali a ještě se dostanete, tak se začnou tyto věci rozpouštět, protože absolutně nerezonují s tím polem, které si odnesete. Takže na vás bude vlastně záležet, jak rychle ten proces a jak aktivně bude probíhat. Jo? Úplně náhodou mám tady někoho, kdo byl na jakémkoliv mém vědomém kempu. Tu někdo z kempu, jste tady. A chce někdo říct, co se dělo po kempu? Radši ne. A dělo se něco? Ano. No, tak více nedozvíte. Každopádně chci jenom říct, že aniž bychom to museli pojmenovat slovy, tak poznáte ve vašem životě, že se věci začaly nějak dít. Tak, chtěla bych otevřít ještě jednou téma vizualizace a vizualizačních oken, které vám můžou velmi pomoct při tvorbě vašeho přání. Víte, šlo by to říct jednou větou. Pokud se dobře cítíte, vytváříte dobré věci. Pokud se cítíte špatně, vytváříte špatné věci. Pokud se cítíte špatně a máte pocit, že to není kvůli vám, vytváříte pro sebe špatné věci. Takhle ta definice zkrátka je. Tak to funguje. Zákon rezonance funguje tímto způsobem. Pokud se člověk ptá, jak to mám udělat, abych se necítil špatně, když zrovna nějakým způsobem na mě ty věci padají a já se špatně cítím, tak je dobrý si uvědomit, že máte k tomu spoustu jednoduchých nástrojů. A náš problém není ani v tom, že bychom o nich nevěděli. Náš problém většinou není ani v tom, že bychom nevěděli, jak je máme používat. Náš problém je v tom, že to neděláme. Pokud byste stejně tak často, jako děláte to, že se soustředíte na svoje myšlenky, které vám neprospívají, se soustředili na ty myšlenky, které vám dělají radost, tak během týdne dvou váš život se naprosto změní. Tak to funguje. Bohužel se děje to, že v té kolektivní energii ti lidé se postaví na začátek té cesty, kdy vnímají, že to tak je. Protože pokud po té cestě jdou den, dva, tři, tak vidí změny. Ale pak se zastaví, protože tím, jak na ně dolehne opět ta všední realita, tak jejich pozornost je stažena touto všední realitou a oni nejsou schopni pokračovat dál v té euforii nebo radostné energii, kterou vlastně někdo považuje za něco divného. Já, když jsem začala vědomě tvořit svůj život vlastně znova, když jsem si to uvědomila v roce 2016, kolikrát jsem z té cesty sešla
abych se na ní zase vrátila. A pamatuju si ten den přesně, kdy jsem si řekla, že už to nikdy nestane, tak si všichni mysleli, že jsem se zbláznila. Bylo to ze dvou důvodů. Já jsem v jednom krátkém časovém úseku přišla o tři mě velmi blízké lidi. Zemřela mi maminka, pak babička a pak moje nejlepší kamarádka. A já jsem odešla ze vztahu s otcem mého dítěte, kterému bylo pár měsíců. Neměla jsem moc peněz a musím vám říct, že jsem byla v situaci, která by mohla vést klidně do psychiatrické léčebny. A já jsem se rozhodla, že to bude jinak. A stalo se to, jak by někdo mohl říct, náhodou, protože jsem s kočárkem jezdila skoro pořád na hřbitov. Nejenom proto, že jsem tam jezdila za mámou, ale hlavně proto, že na tom hřbitově je prostě obrovský park, nikdo tam nemluví, nikdo tam neruší a pro mě to bylo nejlepší místo na to vnitřní rozjímání. A tak jsem držela ten kočár a jezdila jsem pod těmi stromy a říkala jsem si při vzpomínkách na mýho dědu, kam jako až jsem se dostala. A teď jsem si pokládala otázky, no jo, ale tak přece jsem nevytvořila to, že mi odešli tři nejbližší lidi. Přece jako není možný. A pokládala jsem si otázku, a co jsem komu udělala špatného, že mě se tyhle věci dějou. A pokládala jsem si spoustu dalších, které si možná pokládáte i vy. A pak jsem šla domů a otevřela jsem jeden šuplík. A z toho šuplíku na mě vypadl obrázek. Taková ta hromada fotek, co nemáte rozstříděný. A na té jedné fotce byl velmi vzácný pán, kterého jsem potkala tenkrát před lety v rovníkové Africe a s kterým jsme velmi často po práci v neziskovce, po večerech, se bavili o věcech mezi nebem a zemí. A mně došlo, že to nejde ty konkrétní situace vztahovat na určité věci, ale že já jsem se odchýlila z mojí cesty a odchýlila jsem se z ní naprosto, ale naprosto radikálně. Takže tam, a bylo to v tomto období, jako co může být ještě těžší? Někdo namítne možná, když odejde dítě, nebo když je někdo vážně nemocen. Víte, ale z každé jedné situace je stejná cesta ven. Takže já mluvím o té mojí, abyste navnímali, že tohle se událo a tohle prostě zkrátka je reálný. Tak jsem se rozhodla, že už jakoby končím s tou rolí oběti, že už se nebudu litovat a že od toho okamžiku nebudu mít jediný neprospěšný pocit. Dobrá výzva. Tak jsem tam tak seděla a říkám, no, pamatuju si, že syn usnul a byl podvečer a já jsem teda si dávala dohromady poznámky, jak začnu. Něco jsem věděla od mého dědy. Něco jsem nevěděla, něco jsem musela vyzkoušet. Takže jsem zkoušela v následujících dnech různé techniky, které by mi jako měly pomoct se cítit fajn. To byl masakr. Takže jsem si pouštěla písničky, že jo, které máme rádi. Dvě minuty fajn, pak nic. Pak jsem hledala různé filmy, než jsem vyhodila televizi. Pak jsem hledala, jak na to jinak. To znamená, vzpomněla jsem si na hodiny a hodiny meditací v thajských a laoských klášterech, kde jsem strávila opravdu v součtu tak 100 dní. Šla jsem do těch meditací, ano, ulevilo se mi, dostala jsem se určitě někam dál, ale pak jsem procitla, protože jsem se starala o malé dítě a bylo to zpátky. Určitě to znáte, že chvíli je to dobrý a pak člověk je prostě zase zpátky. A furt se to střídalo. Teď tu běh den, dva, tři a říkám, tak a já toho mám dost, to ne, tudy to nejde. A říkala jsem tenkrát,
zdroje, pošli mi jakýkoliv znamení. Pošli mi znamení jenom malý a já už to nepřehlídnu. Já zatím půjdu. A jdu se synem, pamatuju si nakoupit, už nevím co, do nějaký večerky, prostě malý obchůdek a vyšli jsme tam. A tam jsem nakoupila a vycházím ven a nějaký pán se žene dovnitř. A jak se hnal dovnitř, tak mě jakoby skoro porazil a říká, pardon, pardon. A já říkám, ne, to je v pořádku, jak jsem byla v tom podivném rozpoložení. A on se tak na mě otočil a řekl značně nevrle a vztekle. Vy snad jste za to ještě vděčná, ne, že jsem vás povalil. A mně došlo, že to je ono. Ten den jsem dostala moje znamení. Moje první obrovský znamení, díky kterému se během 2 měsíců změnil celý můj život. A to byla ta vděčnost. Kdy mě vlastně došlo, že když jsem byla malá a přišla jsem ze školy s tím, že mi někdo ubližoval a říkám, dědo, to hrozný, jo, kradli si děti svačiny, brali si ubrousek, dávali si napínáčky na židle, kdo to nezažil, ale já jsem se fakt cítila špatně a tenkrát jsem brečela, říkám, já tam nechci chodit, tam není nikdo normální, mně to tak přišlo, jo, jakože pořád si někdo nějak ubližoval. A děda říkal, no a teď to dobrý. A já jsem říkala, nic dobrýho nebylo. A on říkal, já chci jenom to dobrý, jinak mlč. A já jsem na něj koukala a říkám, dědo, ale to přece nejde člověk, aby byl soucitný, nebo tak přece se baví o těch věcech, které jako druhý otíží. A děda říkal, no, pokud se člověk chce bavit o věcech, které ho tíží, pokud nějakým způsobem chce s lidmi řešit tyto věci, tak musí napřed být v pořádku on sám tam uvnitř. A já jsem začala ten den, co se mi to stalo v té večerce, praktikovat velmi jednoduché cvičení, protože jsem zjistila, že když si někam zadáte téma vděčnost, tak na vás vyskočí milion článků a vy všecko jako zapisujete, děláte 2 dny, jo, pak vás to nebaví. Říkáme, já potřebuji něco jednoduchého, něco, co funguje hned. A přišla jsem na to, že nejjednodušší způsob, který mě funguje hned, je děkovat za každý krok. Takže já jsem chodila s tím kočárem, že jo, a říkala jsem, děkuju ti, děkuju, děkuju, děkuju. A pak jsem přidávala, děkuju, že můžu jít, děkuju, že mám zdravý nohy. A teď jsem pořád děkovala, jo, za každý jeden krok. A řekla jsem si, že to vydržím 10 dní. Tak jsem děkovala, to už jako si přijdete trochu fakt divně. Jo. Prostě chodíte a děkujete. Ale aniž byste to ještě uměli procítit, aniž byste uměli do té energie vplynout, tak tímto jednoduchým cvičením, které zvládne naprosto každý, mechanicky určitě, že jo, děkuju, děkuju. Kdo to zvládne? Tak tímto mechanickým cvičením se dostanete do fáze, kdy něco kolem vás se začne dít, něco se začne měnit. Najednou zjistíte, že vám nestačí děkuji, děkuji a říkáte to jinak. Pak zjistíte, že už chcete děkovat za konkrétní věci, takže hledáte konkrétní věci, za které můžete poděkovat ten den, z vaší minulosti, nebo, a to je nejhezčí cvičení, které si po písničce vysvětlíme, za to, co si přeju a ještě to nevidím. A kdyby tohle byla jakoby jedna jediná věc, kterou by každý jeden člověk začal dělat v těch 3 fázích, které vám za chvíli vysvětlím, tak jsem si naprosto jistá, že se každému změní to, co žije. Každému. Pokud ten člověk to bude dělat. Děkuji. Thank you.
čo sa nikdy nezmení, je nádej. To, čo sa nikdy nezmení, nezmení. Ona vždy skromne bude žiť, nádej. Ona si počká, ona je trpezlivá. To, čo sa nikdy nezmení, je nádej. To, čo sa nikdy nezmení, nezmení. Skús ju len počúvať medzi piesňou. Trochu si počkaj, buď trpezlivý. A tak rastieš do hlbok, robíš do neznáma krok. V prúde tvojich myšlienok všetko je dobré. Jehej, a tak rastieš do hlbok, robíš do neznáma krok. V prúde tvojich myšlienok všetko je dobré. To, čo sa nikdy nezmení, je nádej. To, čo sa nikdy nezmení, nezmení. Prítomnosť ukazuje smer a nádej. Buď si vždy istý, že ťa podporí. To, čo sa nikdy nezmení, je zmena. Všetko je v pohybe, v prúdení. To, čo sa nikdy nezmení, je zmena. Že nádej stále máš v poznaní. A tak rastieš do hlbok, robíš do neznáma krok. V prúde tvojich myšlienok všetko je dobré. Jehej, a tak rastieš do hlbok, robíš do neznáma krok. V prúde tvojich myšlienok všetko je dobré. To, čo sa nikdy nezmení, je nádej. To, čo sa nikdy nezmení, nezmení. Ona ťa povedie za lásku. Aj do tých ťažkých dní, ťažkých dní. A tak rastieš do hlbok, robíš do neznáma krok. V prúde tvojich myšlienok všetko je dobré. Jehej, a tak rastieš do hlbok, robíš do neznáma krok. V prúde tvojich myšlienok všetko je dobré. Všetko je dobré. Všetko je dobré, také, aké má byť. Já jsem tady při písničce našla vzkaz pro pana Bergera, to je tenhle. A KD Rubín a koukám na Marka a došlo mi, že to je vzorník papíru, který mě jsem měl donést pan Helbich. To je majitel tady tiskárny v Brně. Kdo ho zná? Vidíte na ložu. A tak mě napadlo, ale to je úplně teďko, že mi to tu nechá ležet. Jo. To jsou papíry, je jich tam pár, a jeden z nich vlastně bude v mojí nový vpisovací knížce. To znamená v knížce, která vlastně, pokud s vámi půjde, tak se z ní stane takový váš osobní průvodce. Bude se jmenovat
cesta k mému majáku. A tak mě napadlo, jestli souhlasíte, že bych to jako nechala kolovat a že byste udělali čárku tam, kde se vám ten papír líbí. Můžu přitom. Máte čím? To fakt není jako naplánovaný, ono není naplánovaný nic, ale možná, jako když si na ten papír sáhnete, tak já se takhle vlastně dozvím, úplně zdarma, jo, který ten papír je nejlepší jako pro lidi, který na něj sahají. Tak jo, tak kdo chce, udělá čárku na papír, který mu je příjemný, kdo nechce, nechá to posouvat se dál. Máte tak na to asi 4 hodiny. Nějaký čas máme. Tak a já bych chtěla říct, že k té vděčnosti jednu velmi důležitou věc, protože lidé vědí, že mají být vděční. A lidé i někteří říkají, že jsou vděční, ale spousta lidí mi říká, že jako to umí říct, umí tak si to i představit, ale neumí to jakoby úplně procítit a neví spíš, jak ta cvičení uchopit, aby to bylo správně. Otázkou je, co je správně. Já s vámi sdílím to, co funguje mně, mým přátelům, vám, kteří jezdíte na vědomé kempy a tak dále. A věřím, že to prostě těm lidem dá nejvíc, i když každý může mít trošku k tomu jiný přístup, protože každý jsme originál a každý si to můžeme upravit podle svého. Ta vděčnost má takové 3 fáze. V té první fázi je dobré, pokud ráno, když vstanete, to velmi rychlé cvičení a velmi funkční. Ráno, když vstanete, tak je dobrý prožít vděčnost, kterou vytáhnete z minulosti. Představíte si nějaký šuplík, kde máte minulost, ten otevřete a vyndáte si věc, která vás netraumatizuje, která vás nebolí, která vás naopak hřeje, za kterou můžete být vděční. A stačí si to procítit ráno, než vstanete z postele. V průběhu dne, tak jak ten den plyne, si vezmete 2. stupeň vděčnosti. To znamená, že procítíte velmi krátce, stačí minuta, vděčnost za něco, co se událo ten daný den. Jo? To znamená, v průběhu dne se vám může stát jakákoliv příhoda, můžete někoho potkat, může vám někdo podržet dveře, něco vám dát, může někdo být na vás laskavý, někdo vám zavolá. Zkrátka, prožijete si krátce vděčnost, kterou vnímáte, že byste mohli procítit a najdete ji v tom daném dni. A ten 3. stupeň, to je ten, ke kterému jsem se chtěla dostat, a to je vděčnost, kterou prožijete za to, co si nejvíc přejete a z vašeho pohledu to ještě nemáte. Pokud si něco přejete, realizovali jsme tady nějaká přání a představíte si ten pocit, do kterého jste se dostali, to znamená, že už se to děje. Pozor, bez takového toho, to se nemůže stát. Takhle se to rozhodně nemůže stát. Jo. To ke mně rozhodně nepřijde. Na to se vykašlete. Jde nám o ten finální pocit. Ten finální pocit si představit, jakože už to je. A procítit za něj vděčnost. Jako když byste si představili se zavřenýma očima, že už to k vám jde, někde už to tady je, ale vy to ještě nevidíte. Jo, jako kdybyste museli třeba, to se dobře lidem představuje, dojet do nějakého jiného města, kde to čeká. Kde čeká ta věc, ta situace, ta nová práce, ten partner, cokoliv chcete. Tak vy si představujte, že už to někde je, je to tam pro vás, vy to jenom nevidíte. A jste za to už vděční. Když budete tyto 3 kroky dělat, v následujícím týdnu, 2 týdnech, tak se začnou dít neuvěřitelné věci. A už bych mohla jít. Opravdu, když to budete dělat, když to nebude jenom jako, že řeknete ráno, jsem vděčný, že jsem udělala tu školu. Jo? Jo, ale když řeknete,
jsem vděčný, že mám řidičák a vybavíte si ten pocit, tu radost. Kdo neměl radost, když udělal autoškolu, tak jste tam, nepotřebujete víc. Není třeba hledat takový ty zásadní témata. Hodně lidí říká, jako, co je to nejlepší. Jo? Nejlepší je to, co si dovedete nejsnáz vybavit. Pokud si dovedete vybavit radost, jak k vám přichází někdo na vašem rande, i když to bylo před 20 lety, si vybavte to. Pokud máte radost toho, že jste něco prožili se svými dětmi, tak si vybavte to. Ten okamžik není vůbec důležitý. Důležitý je ten pocit, vzpomenout si na ten pocit, procítit za něj vděčnost a poděkovat. Maximálně jednu minutu. Ráno, jednu v průběhu dne a jednu večer. To by mohlo stačit. Pokud k tomu v průběhu dne, pokud chcete jakoby víc, chcete to urychlit a máte pocit, že to zvládnete, tak přidejte v průběhu dne, já nad vámi jako čním, že jo? Je to jaký jako nepříjemný, ale já budu takhle. Pokud v průběhu dne, teď jsem se zamotala, vydržte, tak. Pokud v průběhu dne se dostanete do situace, která se vám nelíbí, jo, do situace, která jakýmkoliv způsobem vás popouzí, štve, která je vám líto, zkrátka vás někdo naštve, těch situací může být 10. Někdo jich má 100, jo. Někdo jenom se na něj koukne špatně, třeba paní prodavačka, nebo nemá svůj den a už je ten člověk, co si to dovoluje, baba, já jdu nakoupit. Jo, takhle to má hodně lidí. Kor, když jste třeba zrovna v té neprospěšné vibraci, která prostě bývá u člověka jako doma, pokud se mu neděje nic hezkého. Jo? Tak pokud dokážete přijmout, že tyto neprospěšné situace jsou pro vás teď obrovským darem, protože máte každou jednu z nich jako trenažer na moje další cvičení, tak máte vyhráno. Stačí, abyste v každé té jedné neprospěšné situaci, to znamená, to je ta, kdy se cítíte blbě, je jedno jak, dokázali na té situaci člověku něco ocenit, najít něco perfektního. Víte, když na vás někdo řve třeba, ty jsi idiot, tak je to docela těžký pro někoho, že jo, si říct, ty jo, ten má hezký uši. Jo? Počkejte, nesmějte se, to stačí. Tam jde o to, že vy nejdete už nikdy do té energie idiocity, jo? Ale jdete do té energie, tak on si myslí, že jsem idiot, to je jeho, a to moje je, že si myslím, že má hezký uši. Nebo, že se umí hezky chovat k mámě. Nebo, že umí dobře běhat. Nebo, že má hezkou košili. Najděte cokoliv. Víte, zpočátku to vypadá velmi legračně, ale ta síla, kterou vytvoříte tímto cvičením, je obrovská. Ta mění světy. Akorát nás to zkrátka nikdo neučí. A když to pak slyšíte, a je vám 20, 30, 40, 50, 60, tak vám to přijde úplně na hlavu. Já si pamatuju, že zpočátku, když jsem to začala všecko dělat a všechno se začalo dít, tak lidi jako říkali, jestli něco neberu. Jo? Vždycky říkali, jestli začala něco brát. A já říkám, ne, ne, co bereš? To chci taky třeba. Jo? A když se pak i víc smějete a jdete tím životem a je vám prostě jako dobře už permanentně, že to vůbec nevnímáte, tak ti lidé, kteří to neustojí a začnou se ve vašem okolí dít zvláštní věci. Lidově řečeno, ty, co tam nemají být, zmizí. Ty, co mají se změnit společně s vámi, ti tam zůstanou. A přeloženo do řeči mého dědy, ti, kterým na vás záleží, ty tam budou. A ti, u kterých jste to jenom mysleli, ty prostě se rozplynou. A z tohoto má hodně lidí strach. Proto když se to začne dít, tak hodně lidí cukne. Vrátí se zpátky do té neprospěšné pozice a řeknou si, jo, tohle se mi úplně nelíbí, ale já už jsem na to zvyklý nebo zvyklá. Jo? A jakmile tam je člověk v této neprospěšné pozici, tak se z ní nemůže pohnout dál.
nemůže se posunout, protože on brání té změně. On proti ní tlačí, je to jako když zatlačíte. Zkuste si se sousedem dát takhle ruku. Na sebe, ruku, s kýmkoliv. A zatlačte. Co dělá druhej? Tlačí. No. A teď si představte, že když budete tlačit vy, tak ta protistrana bude taky tlačit. To prostě nefunguje. Vždycky oba tlačej, ale vždycky se ukazuje jako fakt, že se v takovou chvíli vůbec nepotkají ty dva lidi. Se potkají jejich části, jejich odštěpený části, jejich dvě ega. Ahoj, ahoj. A teďko ty ega jdou proti sobě. Jo? To znamená, představte si, vy jedete na křižovatce, někdo vám třeba nedá přednost. Idiot, že jo, zatroubí, ten druhý zatroubí. Tak ještě si troubnu. Rozumíte? Nebo ženy, to je jedno, to může být v kanceláři, že jo. Ona řekne, teda ty dneska vypadáš, ty jsi moc nespala, ona tlustěžka jedna. Jo? Ne, a takhle to je, takhle lidi normálně v duchu spolu komunikují, někteří i nahlas. Jo? Nebo tady můžeme dát tisíce příkladů, jo? To bychom tady dávali příklady jak někde v sitcomu. Ale já chci říct, že ve chvíli, kdy vy si uvědomíte, že reakce ostatních lidí nemají co dočinění s váma, ale s nima, tak jste z toho venku, jste z toho pryč. Pokud vás někdo ponižuje, tak si nevěří. Pokud vám někdo nadává, tak si je nejistý. Rozumíte? Pokud někdo nějakým způsobem vás hodnotí, tak se hodnotí furt sám sebe. Vždyť sami víte, kdo kdy někoho pomlouval. Přihlašte se. Tak a teď si představte, proč jste to dělali. Kdo to dovede pojmenovat? Člověk si myslí, že se mu uleví, že jo? Že něco jako vypustí a bude mu líp a bylo vám líp. To nefunguje. A ve chvíli, kdy my si tohle uvědomíme, tak nemusíme jednat z té pozice toho ega. My můžeme si ji i nějak pojmenovat, jo? Třeba Ládík, jo? Tak si představte, že jsem Láďa. Nebo ne, budu třeba Eva, protože jsem ženská, tak jsem Eva. A doteď jsem se chovala nějakým způsobem a řekla jsem si, že to skončí. No tak kdykoliv na mě přijde Eva, protože já si můžu dát teď jiný jméno, že jo? Třeba Katka. A vždycky, když zareaguju, jako jsem reagovala doteď, to je ten program, tak řeknu jenom, já vím, Evo, že tu jsi, ale teď jsem Katka. A když tohle dokážete, tak minimálně máte vteřinu na to, si tu reakci rozmyslet a zachovat se jinak. A když se dokážete do zhruba 3 až 6 sekund od té situace zachovat jinak než obvykle, tak netvoříte už tu špatnou situaci. Jste z toho pryč. Máte 3 až 6 sekund, to je dlouhá doba. Ale budeme mlčet, jo, 6 sekund. No. Takže stačí si v této pauze, když se něco děje, opravdu jenom říct, Katko už ne, teď jsem Eva, nebo Evo už ne, teď jsem Katka. Rozumíte? A jakmile to uděláte, tak tam vsunete něco z toho cvičení. To znamená, nezačnete pomlouvat, nezačnete srovnávat, nezačnete hodnotit, nezačnete řvát, jsi debil. A místo toho tam vsunete něco, co se týká ocenění. To znamená, pokud vás ta kolegyně naštve, tak si řeknete, no ale má hezký ponožky. Třeba, to je jedno, tam jde o to, že vy jste to nevypustili. Protože každý to svoje energetické pole tvoří sám. A když vy to nevypustíte, když vy se nedostanete do té fáze, že se zachováte stejně, tak ta vaše energetická pole přestanou rezonovat. Jakmile přestanou rezonovat, slyšíte to, tak se stane to, že ty lidé vás nechají na pokoji. Halejte, funguje to v neskutečně silných a dojemných situacích. Jednu mám z Pardubic. Byl někdo v Pardubicích? Já jsem
Po ukončení přednášky podepisovala knížky a přišla taková milá dáma a říkala mi, víte, já vám musím poděkovat. Já jsem říkala, že teda děkuju taky. A ona říkala, vy jste změnila můj život, teda náš. A já, když jsem přednášela, tak v publiku seděl takový zvláštní pán, takový mohutný pán, tmavší typ. A já jsem si dělala domněnku. A to fakt nedělám. A musím říct, že jsem si ji tam chvilku dělala. Protože mi přišlo, že ten pán tam jako je, že ho tam někdo dotáhl, nebo že se mu úplně nechtělo. On se tak tvářil. Ale pak mě to pustilo a postupem času jsem jakoby na něj zapomněla. A teď ta paní v té frontě mi říká, že to tak je. Že měla manžela, který opravdu byl krutý, sprostý, vulgární na ní i na syna. A že to bylo velmi bolestný a že od něj odešla. Že prostě to ne. A pak se tak na mě podívala, říkala, víte, a pak jsem dělala to, co jste říkala. A on se úplně změnil. Všechno se změnilo a my jsme rok a půl nejšťastnější pár na světě. A zavolala tohodle pána, který tam opodál stál a on se nestyděl a řekl, že to tak bylo a že vůbec nerozumí tomu, jakou verzí sama sebe se stal. A tím příběh neskončil, protože přišel během chvíle syn, takový kluk, 11 roků, a říkal, víte, já jsem měl tátu, kterýho jsem se pořád bál. Jsem se bál víc pokojíku. Já jsem se bál, co bude doma. A teď mám tátu, kterýho miluju nejvíc na světě. A když jsem se té paní ptala, co dělala, tak říkala, že pouze a jenom následovala ty kroky. Že z ženský, která je v roli oběti a všude si stěžuje, jak je ten partner zlej, i když to tak bylo. Mohlo by se říct, kdy to tak bylo. A ženský, která furt brečela a furt se trápila, šla do té role, kdy začala být úplně za všechno vděčná a nejvíce jemu. Za to, že díky jemu má syna. Za to, že jí pomohl před 20 lety na zahradě. Opravdu. Za věci, které my už teď, když jsme v nějakém konfliktu nebo v neprospěšné situaci, vůbec nevidíme. A celý ten příběh se otočil a skončil tak, jak nikdo nemohl čekat. A říkala, že týden po týdnu se to dělo a že to bylo jak obrovský zázrak. Takže věřím, že když se to může dít tam, tak se to může dít všude. Pokud vy, kteří jste tady a kteří máte možnost to zkusit, to zkusíte. Takže vás chvilku nechám, poprosím Světlana o písničku a budeme pokračovat. A tam je všechno. Poslouchejte. Už vím, že nemusím úplně vážně svůj život pochopit. Už vím, že netreba len sa mu odovzdať na tých pár chvíl. Už viem, že nemusím nastúpiť do vlaku, keď kráčať sa žiada. Už viem, že netreba. A tak som spomalil a zhodil náklad. A radosť je tu.
bez příčiny. Do samého dna na výšiny a radost je tu bez příčiny. Do samého dna na výšiny. Už vím, že nemusím hledat lásku, když všade ju vidím. Už vím, že netreba, veď stále je tu okolo nás. Už vím, že nemusím. A to je ten kľúč od správnych dverí. Už viem, že netreba, veď slnečný lúč mi na cestu svieti. A radosť je tu bez príčiny. Do samého dna na výšiny a radosť je tu bez príčiny. Do samého dna na výšiny. Už viem, že nemusím. Ale ak chcem, tak sa znovu narodím. Už viem, že netreba rád, ale prídem opäť stretnúť teba. Láska a radosť je tu bez príčin. Do samého dna na výšiny a radosť je tu bez príčiny. Do samého dna na výšiny, do samého DNA na výšiny. Položili jste si někdy otázku, kde se vzalo takovéto přesvědčení, že náš normální vztah je takhle? Nenapadlo vás to někdy, že vlastně pokud je člověk radostný a pokud má pořád dobrou náladu, myslím doopravdy, to není, že se mu neděje nic, co se mu nelíbí. To je, že v těch situacích se dovede soustředit na to, co mu to dá, na tu zkušenost, jo, tak vlastně vypadá jak blázen. Napadlo vás to někdy, že jakoby ten radostný člověk vypadá jak blázen? Koho to napadlo? Když někdo jako... Jak se máš? Skvěle, co ty? Jo, štvou vás takový lidi někdy? A nebylo by lepší být stejní? Nenapadlo vás to někdy jako vážně takový být? Protože naše, to naše jako člověka je tohle. My jsme sem nikdo nešli proto, abychom se dostali do úzkostné nálady, plné strachu, kdy nejsme tady vůbec sami za sebe, kdy naplňujeme všecko to, co chtějí lidi okolo a tváříme se, že to takhle je v pohodě a že když někdo dělá to, co chce, to, co ho těší a směje se a je radostný každý jeden den, tak je vlastně divný. Co když to je naopak?
Co když máme být radostní? Protože z mého pohledu to lze každý den, ať se děje cokoliv. Lze to. Mám to vyzkoušený. A dějou se různé věci. Mohla bych vám dát spoustu příkladů, ale vždycky, když tam ten člověk zůstane v tom svém středu, v tom svém klidu a pustí tam ocenění nebo vděčnost, tak se ta situace odhraje úplně jinak. Normálně konflikty zmizí z vašeho života, tam žádný nejsou, protože vy nemíníte se jich účastnit, jsou pryč, rozplynou se. Napřed to je tak, že vás ty lidi provokujou, to přejde velmi rychle. Pak už do těch situací vůbec nejdete, tak je to přestane bavit a pak už takoví lidé vůbec ve vašem okolí nejsou, oni zmizí, protože vaše pozornost je soustředěna úplně jinam na lidi, kteří taky nechtějí ve svém životě konflikty. Jo? Je velmi důležitý, co chcete vy, čemu věříte vy a co vy budete dělat. Protože ono je docela jednoduchý si něco přečíst nebo to slyšet, ale potom to dělat. Zajímavý je, že když máme se spojit sami se sebou a víme, že tím jde změnit celý život, protože těch lidí, kteří to udělali, je spousta. Stačí se o to trochu zajímat. Určitě znáte příběhy, kdy ten člověk opravdu se dostal někam jinam, změnil svůj život. To není náhoda. To je, že on na sobě odvedl obrovský kus práce. Proč my nedáme stejné množství energie tomuto a dáváme ho všemu okolo? Všemu okolo. My hledáme cokoliv, aby jsme se nemuseli zabývat sami sebou. My jsme schopni snad nakupovat i sousedce, kterou neznáme. A ještě si říkat, jak jsme skvělí lidi, že jsme jí to nabídli. Než aby jsme se zaobírali sami sebou, změnili tím svůj život, svoje prožívání, svoje emoce a byli pak pro lidi mnohem větším zdrojem radosti. Protože co je větší zdroj radosti? Když byste byli vážně šťastní a tryskalo to z vás každý den, anebo když jako vždycky přijdete, že jo, z práce a řeknete, nakoupila jsem tvojí mámě, pomohla jsem sousedovi, v práci prej jsem dobrá. Jo? Co jako? A komu tímhle uděláte radost? Vemte si, kdyby se každej postaral jenom sám o sebe, o to, aby se cítil dobře, každej, tak nemusíte nikomu pomáhat. To zmizí, to zmizí. To je vyzkoušený na skupinách lidí, kteří do toho jdou. Opravdu, to zmizí. Najednou ten člověk se zaměří na to, jak to udělat, aby se cítil spokojený on. A když to udělají všichni, tak jsou spokojení všichni. A pak teprve z tohoto bodu se můžou vzájemně inspirovat a posouvat ke společným cílům z toho bodu, kdy jsou oba spokojení. Ne z toho bodu, kdy dva nespokojení lidi se potkají, a to je jedno, jestli v práci, ve vztahu nebo kámoši, a vlastně jediná jejich náplň je, aby ten druhej je jako trošku někam posunul. Jo? To znamená, jako chcete od toho partnera nebo partnerky, ať dává najevo ty city, že jo, a dělá to, co vy chcete. Teď tam probíhají ty různé hry a manipulace, kdy s tím druhým se snažíte tak jako, hala, ale ty pořád budeš chodit, jo, na ten tenis teď, jo, když máme dítě, no tak, no to si pěkný sobec, jo. Teď to jede, teď normálně všichni z nás tak jako ryby, jo. Takhle jako se snažíme něčemu vyhnout. A my se dostaneme do stádia, kdy my už za sebe neděláme nic. My děláme, co chce máma, manžel, manželka, kámoš, hala, ale já mu to slíbila. A ve vás to řve, mně se tam dneska nechce. Ne, jdu Karelčeka. Jo? Proč? Pro Boha, proč? Přece Karel, logicky, kdyby vás měl rád jako kámoše, tak ocení tu pravdu, že mu řeknete, Karle, dneska se mi nechce, nazdar. Ne, Karel, který třeba je zvyklý, že vy ho bavíte jako lidový vypravěč na večeři, se urazí, že ho řekne, no, jsi mi to sliboval týden, jako. A vy co, boty a jdu, že jo. K čemu to je? K čemu to je, si řekněte.
ničemu, jo? Je to k prdu. Protože my, dokud nepochopíme, že napřed my, jako masku v letadle, já jsem padala v letadle, napřed já, potom ostatní. Pokud chcete někomu pomoct, musíte mít kyslík napřed vy. Pokud budete kyslík dávat ostatním, vy časem ochoříte, onemocníte a odejdete z toho pravýho života, budete tu jenom jako zombí a ostatní pořád budou vysávat. A když už pak nemůžete, tak vám nejsou vděční. Oni jsou naštvaní, že už nemůžete. Takže doteď si dělala večeři každý den a dneska nic, jo. Normálně, ty už nevaříš týden. Ale já jsem unavená a já ne z práce. A už jdete, že jo. Jako co to je? Kam jsme se to dostali, jo? Jenom když se nad tím zamyslíte, kam jsme se to všichni dostali? Co chce ten, co chce ta a co? Jako kdo se ptá, co chcete vy? Skoro nikdo. Jestli někdo se vás ptá, tak si ho sakra važte. Vážně, jako oceňte a buďte velmi vděční, že ho tam máte, protože takových lidí je velmi málo. Většina jenom něco požaduje. Minimálně nějakou dotaci. Citovou, emoční, finanční, to je jedno. Prostě zadotuj rychle, jinak nejsi kamarád. Zadotuj, jinak jsi špatná manželka. A vy jedete, jedete a jedete. No, já bych byla pro, aby jsme teďko šli do té dynamické meditace. To bude praktická ukázka a pro vás zkouška oceňování v krizových situacích. Postavte se. A máme takový nejednoduchý úkol v tomto prostoru. Pojďte dámy dolů. Nejednoduchý úkol. Všichni se musíte držet za ruku a udělat hada. Jo? Což, protože ta meditace půjde skrze mě, tak já se musím dotknout Světlana. Jenže potřebuju mikrofon, takže to bude vypadat nějak takhle. Tady se musí někdo dotknout mě a ten had odsáď půjde až k vám jakoby dolů a tam, kde bude končit, tak ten konec musí přijít zase ke Světlanovi. Pojďme do toho, protože to fakt stojí za to, jo. Takže udělejte hada, tady berme, že had má hlavu. Slečna v zelených šatech jde nahoru, had jde za ní. Tak. Pojďte, pojďte. Jako když děti ve školce jdeme. Had. Pojďte až takhle zadem kolem Marka ke Světlánkovi, já se tam pak připojím, jo. A tam, kde je konec hada, máme konec, ocas, tak ocas sem k nám a táhne také z druhé strany ty lidi, protože ocas musí taky ke Světlanovi, aby jsme byli v kruhu. Pojďte. Jdeme, pojďte. A já vás chci vidět zblízka. Pojďte. No to je krásný. To je krásný had. Co? Unese nás to? No, druhá strana tudy nemůže, musí tudy. Jo, tady stačí, takže dál už neposouvat, stojíme a teď konec hada přichází. Konec. Kde je konec řetězů? Pojďte, konec sem. Úplný konec jde sem, ten, kdo nikoho nedrží za ruku. Tak táhne za sebou konec, jdeme. Pojďte. Pojďte, pojďte a musíte dotáhnout svůj konec až ke Světlanovi. Pojďte, ať máme čas ještě. Pojďme. No, jdeme. Kde se zabrzdil? Pojďte. Haleďte, naším úkolem je udělat kruh. Jo? To znamená, pokud potřebujeme kruh, tak potřebujeme začátek, ten je tady, a pak konec, a ten musí přijít taky sem. Máme dva konce. Počkat, to nejde. Takže tady tenhle had vede kudy? Tenhle had, tady je had.
připojte se. Haleďte, to, že budete připojený na někoho jako jinýho, to nevadí. Důležitý je, že všichni musí držet ten kruh. Já potřebuji konec hada na, sem nahoru. Pojďte. Ježíš, takhle, no pojďte, pojďte, to bude zapletenec. Kdo nebude v kruhu, tak to na něj nebude působit, jo, je to škoda. Tak napněte sílu. Lukáši, prosím tě, chvíli nefoť, jdi pomoct lidem s hadem, protože potřebujeme hada. Marku, jdi, udělej konec, ocas, budeš hada. Jdi to zkontrolovat. No, spojte se všichni. No, můžete nahoru, ale musíte tudy. Tak pojďte, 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 aspoň uvidíme, jak to je z vejšky. Potřebujeme fakt kruh. Jo, už jde, už jdou. A ten, kdo... A tady máme druhý konec. Tak. A tenhle had ale jde zezadu a ten se musí mezi vás jako napojit. Jo? Máme hada? No to nejde kamkoliv, tak je rozpojte a napojte se, ne? To nevadí, že tam budou tři ruce. Musíte jít napojený. Hlavně, ať jsou všichni spojení jakkoliv, prosím ne, vás. Rukama. V podstatě už, ano. Ne, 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 ne. To tady ne, u mě ne. Máme, už to vidím, jak vyjde článek. Trošku se to zvrtlo. Máme hada? No to co tady děláte, holky? Prostě nikdo nemá volnou ruku, tím bych začal. No tak čapněte se někoho, chytněte se kohokoliv, mladý muži. Tam budou muži, tři ruce. Úplně, tak šlápněte na... Jo, nevadí. Vepředu, nevadí. Někoho se držte. Kdo končí, kdo se nikoho nedrží, ten se musí někoho chytit. Jo. Připojte hada. Jo, dobrý, můžem. Tak a já budu teda potřebovat, kdo chce největší nálož energie. Kdo se nebojí. Tak pojď, ty ses přihlásila první. Tady se chyť Světlánka za rameno pěkně. Já poprosím, aby jste sem šli dopředu, holky, nebo dámy. Pojďte, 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 pojďte. Tak, tady se k holkám připoj. Neboj, já budu připojená za tebou a za Světlanem, nebo mezi vámi. Pojď. Až ti vemu ruku, teda až ti dám ruku takhle, tak to není, že jsem na jiném břehu zatím, ale je to o tom, že potřebuji obě ruce, abych vedla tu meditaci, jo? Takže nepouštět, musí být propojení. Světlánku, a my budem takto, jako vždycky, to bude těžký. Jsem blíž, návyková slova a my pojedeme oceňování. Kde je Marek? Drž se, ano. Co? Ty budeš držet mikrofon, to nemusíš, my jsme ramenem. My to zvládneme, už jsme nacvičení. Jak nemáš hada noho? Chytě má. Pojďte k němu, tak se chytne pod jeho rukou. No. No, ale teď ještě. To je ono. Tohle to jakoby nefungovalo. Dobře. Tak a pojedeme oceňování. Můžete mít zprvu otevřený oči. Já vám pak řeknu, kdy je vhodný je zavřít, jo? Aby jsme byli trochu víc v kontaktu. Tak můžem. Dopamínový. Představte si tři lidi, který moc nemusíte. Je vytvorený, ale je ti to furt. Tři lidi, který váš tvou. Jsi se pristěl, že se celý den směješ a velkou radost máš, že se tak děje.
představte si tu první osobu z těch tří. Zavřete oči. A najděte na té osobě tři věci, které můžete ocenit. Tři. Vysoký pálíkový, dopamínový okruh. Hledejte poctivě. Je vytvorený, ale je ti to fuk. Jsi se pristihl. Teď si představte druhou osobu. A že jsi slobodný. Už si to nedáš. A opět tři věci, které můžete ocenit. A něco podstatné pro tebe znamená, možno aj hluboké, trafené dovnútra, tak ju chyť za ruku a si to vychutnaj. Veď predsa vieš, že sa radovať z třetí osobu. Sny rýchlo letia do oblakov. Opět tři věci, které můžete na ní ocenit. Že nádherně zněš, život tě láká do zázraku. Vysokonávykový. Tak a teď se vraťte k první osobě. Je vytvorený. Představte si tak, jak je, nebo tak, jak bylo. Jsi se pristihol. Že se celý den směješ. A opakujte po mně na hlas. Že se tak děje. Přijímám tě. Láska k životu. Z pozice, která nemá s egem nic společného, ať už to chápeš nebo ne. Bude za námi všechno to prežité. Iba to podstatné ostane. Přejdeme k druhé osobě. Ty osoby jste si nevybrali náhodou, ty vybíralo vaše podvědomí. A u druhé osoby opakujte. Miluju tě. Znova, miluju tě. Znova, miluju tě. Mluvíme o energii. Vůbec si to nedávejte dohromady s tím, co se stalo. Přecházíme k třetí osobě. Říkáme děkuji. Děkuji. Protože já jsem teď teprve já. Tak, teď si zavřete oči a představte si obrovskou duhu. Obrovskou duhu, která je přes cestu. Podívejte se na tu duhu a spočítejte, kolik ta vaše duha má barev. Až budete mít to číslo, tak to je vaše číslo. Kolikrát denně v následujících dvou týdnech byste měli dělat ocenění? Uvidíte, že i ty situace se budou blížit tomuto číslu, které teď ukázala ta vaše duha. Nechte zavřený oči a představte si růžovou barvu. Sytě růžovou barvu, je všude. Vejděte do ní, je všude, kolem vás, na vás, ať už ji máte rádi nebo ne. Je všude růžová barva. Jediné, co teď potřebujete udělat, je, abyste stiskli ruce, stiskněte ruce, stiskněte si víc ruce s lidmi, které držíte. Otevřete svoje srdce. Každý si to představte tak, jak je vám příjemný. Otevřete svoje srdce a vpustit tam tu růžovou barvu, ale všechnu. To znamená, proudí tam ta růžová barva a to tak dlouho, dokud kolem vás nebude průzračný vzduch. Teď.
Jakmile kolem vás bude čistý vzduch, tak jenom otevřete oči. Až budou mít všichni otevřené oči, ještě počkáme. Otočte se směrem doleva, tak jak jste doleva. Odpočítejte zhruba 3 lidi, to je jedno jakým směrem, a s tím člověkem se obejměte. Udělejte to hned, 3 lidi, kamkoliv, nepřemýšlejte o tom. Ještě tu je jedno. Všichni? Všichni? Tak jako může každý. Tak, můžeme se posadit. Kdo se cítí líp? Dobrý by bylo tenhle pocit zakonzervovat. Jako vážně. Zkuste si ho zakonzervovat, ukotvit. Je to energetický pocit, přes který můžete čerpat energii minimálně ty 2 týdny, který potřebujete na to, abyste změnili to hlavní bez výmluv. Protože minutu ráno, přes den a večer a ocenění, když vás něco štve, umí teď už dělat každý a může to dělat každý. Na to má čas úplně každý z nás. Důležitý je, jestli to budete dělat. A pokud to budete dělat, tak se začnou dít zvláštní věci. Do vašeho života začnou přicházet různé indicie. Telefonát, někoho potkáte, něco najdete. Jsou to zvláštní indicie a je k nim potřeba vaše všímavost. Protože když se soustředíme na to, abychom zkrátka byli v tom dobrém rozpoložení, tak často naše pozornost kolísá v tom, že pak moc nesledujeme ten svět kolem. Nechceme vlastně vstřebávat ty špatné věci, které v nás znova žijou, vyvolávají ty špatné pocity. A ta všímavost není o tom, že si budete všímat těch špatných věcí, které se dějou někde na druhé straně zeměkoule, ale že si budete všímat sami sebe a každého setkání, které se objeví ve vašem životě. Protože skrz jedno to setkání, nebo skrz jeden telefonát, nebo skrz jednu poznámku, se ten život začne odehrávat jinak. Jsou to takové nuance, že třeba jdete do obchodu, jsou všechno reálné příběhy lidí, kteří nějakým způsobem už po té cestě jdou. A utrhne se vám venku pes a přiběhne do toho obchodu a něco v tom obchodě sežere. To se stalo. A paní zvedla ten papírek
A jak zvedala ten papírek, tak na těch sušenkách byl název firmy, jo, jakoby těch sušenek. A ona říká, tyjo, to je nedaleko u nás, to je nějaký znamení. Hledala práci, zavolala tam a za týden nastupovala na pozici, kterou vždycky chtěla. Jo? Těch příběhů, který znějí legračně, mám stovky, stovky. A každému se to děje. Stačí tomu uvěřit, že už to je na cestě, jenom vy to teď v tomto vibračním bodě ještě nevidíte. Ale zanedlouho to uvidíte. A pak mi třeba napíšete. Protože když tomu věřím já a mám to odžitý, tak tomu můžete začít teď už věřit i vy. A třeba už tomu věříte i vy. A můžeme se tu třeba za rok sejít a udělat si takové setkání našich příběhů. Protože přitom vzniká úžasná energie. Takže kdo to zkusí? Chtěla bych vám poděkovat a zeptat se, jestli má někdo nějakou otázku. Barunko, asi poslední. Poslední? Proč? No. Vy už jdete? Co? No, my už jdeme. Teď? Tak jeden a půl. Tak kdo má nějakou otázku? Můžete? Když jste na té cestě, dostáváte se do ní a váš partner ještě ne. A víte, že si s partnerem ale rozumíte, ale prostě nejde. Pokud víte, že si s ním rozumíte a pokud vy jste na té cestě a on ještě ne, tak respektujte, že on ne a on nechť respektuje, že vy ano. Jo? To znamená, pokud máte ten pocit, že si opravdu rozumíte, i když ono se začne ukazovat, že možná je to trošku jinak, jo? Protože každý se díváme na toho druhého tím svým pohledem a chceme ho nějak vidět. A když on se začne chovat jinak, tak se nám taky může přestat líbit. Jo? A nebo naopak, může se nám začít mnohem víc líbit. Já jsem zažila spoustu příběhů, kdy ty lidé třeba šli od sebe a říkali už nikdy. A najednou jeden začal s tou prací, druhý se za půl roku přidal a dneska jsou spolu. A nebo jsem zažila páry, kde ti lidé měli pocit, že ten vztah je funkční, ale jako nebyli šťastní a každý za sebe si začal nějak pracovat a za půl roku zjistili, že nemůžou spolu být a dneska jsou třeba s někým jiným. Protože ta cesta je o tom, že vy naleznete sami sebe. A pokud jste se nenalezli před tím vztahem, pokud to není tak, že třeba jste se potkali a byli jste ve své identitě a pak třeba skrze různé, že jo, problémy, výzvy, konflikty jste se oddálili, ale pokud je to tak, že jste se oba dva potkali v rolích, které jste hráli pro toho druhého, tak se může stát, že až je oba dva dohrajou, že zjistí, že jsou tam dva cizí lidi. Ale stejně tak se to může stát opačně. To je ta výzva. Jediné, co se vám může stát, že nakonec skončíte s tím člověkem, který opravdu bezpodmínečně přijímá a miluje vás, jaký opravdu jste, s tím vším, co byste nejradši zahrabali pod polštář. A to pak je úleva, než nemusíte nic hrát. Já si pamatuju na takové ty různé hry v mých vztazích, když jsem byla mladá holka. To bylo jako neskutečný, jak se třeba člověk jako plíží z postele, aby se dal dokupy, že jo. Nebo ráno vstane a dělá jako, že má dobrou náladu, i když by nejradši tam byl půl hodiny sám. Takový her, jako těch jsou stovky a proč? Dneska vstanu a tak, jak jsem si vemu župan Podědovi, jo, který mám schovaný, takže ho nosím, protože dřív jsem ho měla jak relikvie a dneska jsem šťastná, že ho nosím, že jo, tam je děda. A sedím tam a prostě jsme tam všichni a je to úplně jiný. Nikdo nic nehraje. Tam je jasno, tam je vyčištěno. A o tom to je. A to může mít každý z vás. Ještě nějaká otázka? Něco bylo za... Chcete? Já slyším. Já jsem zapomněla. Ano. Kolik jste měli barev duhy, tolik ocenění budete hledat v té situaci na tom člověku, který vás bude štvát.
Jo? To znamená, kdo měl 7 barev duhy, tak řekne 7 věcí, kdo měl 3, jenom 3. Ale to vaše podvědomí vytáhlo přesně tu duhu, kterou jste teď v této situaci měli dostat. Má někdo duhu, která měla jenom 3 barvy? 2 barvy? To někdo. Tak 3 barvy, to je docela zajímavý jako začátek. Jo? A kdo měl 10 barev třeba? Vy si užijete. Ale tam, kde je nejvíc těch barev, tam je to nejvíc potřeba. A čím víc vlastně těch ocenění hledáte, tím rychleji to funguje. Tím rychleji tam jste. Helejte, napřed vás to úplně štve. Představte si někoho, kdo vás třeba každý den trápí. Jo? Někdo má neutěšenou situaci, aktuální. A teď si představte, že on vám bude nadávat, tohle jsi neudělala, tohle je špatný, tohle je hnusný. A vy, ten je krásný, má hezký svetr, je skvělý otec mých dětí. A teď jedete těch 7 ocenění a mlčíte, jo. A pak třeba opustíte prostor, anebo ho můžete rovnou opustit a říkat si to v duchu, jo. Tam jde o tu energii, to se nepřenáší slovy, to neříkáte. Ježíš, neříkejte to nahlas těm lidem. Teď mi totiž došlo, že jednou mi to někdo říkal, že to tak vlastně pochopil, a ono, když to tomu člověku začnete hned říkat nahlas, tak vy, když to ustojíte, tak je to v pohodě, ale ono se většinou stane, že ten člověk to neustojí, myslí si, že to je ironie. A v tu chvíli je hádka ještě horší, jako jo. Takže ne, v duchu s tím pracujte, mlčte, a pokud to jenom lze, opusťte ten prostor. Uvidíte, co se stane za pár dní. Ataku bude míň, bude na vás jinak reagovat. Uvidíte, jak se to začne měnit. On sám nebude vůbec vědět, proč. A funguje to tedy i na dálku, funguje to i po telefonu. Pokud máte přítele, tedy nepřítele na telefonu, tak je dobrý, jakmile začne s nějakou kritikou, bývá to často rodič nebo někdo z rodiny, okamžitě si začněte v duchu, jeďte ty ocenění, až tam ozvete, mlčíš, tak řekněte, já mlčím s tebou. Jo? A pokračujte, a když znova, a ty mi jako neodpovíš, já jsem tak ráda, že jsi zavolala. Nechte to. A znova oceňujte. Halejte, buď přestane volat, aspoň na chvíli, a nebo pochopí. Ale funguje to velmi rychle. Musíte jenom ustát první 2 týdny. Pak už to jede. Ještě jeden dotaz. Ještě tam někdo? Ano. Když už je někdo na cestě a dostává signály a znamení, co dělá, když má strach? Strach můžete použít buď prospěšně, to znamená, že ho přijmete jako výzvu a uděláte to. Halejte, ono nic horšího než to, že se uvidíme zase v nějakým jiném životě, se stane, může. Opravdu. Je dokázaný, že ve chvíli, kdy se člověk přijme a přestane se bát smrti, to je velký téma, to si necháme na jinou přednášku, tak pak ten strach úplně odejde. A to není o tom, že člověk nechce žít. To je o tom, že to pochopí. Jo? Takže určitě, pokud dostáváte znamení a pokud vnímáte tady, že to jsou znamení, tak za nima jděte. Jo? Pokud máte znamení, že máte pracovat na jiném místě, odejít ze vztahu nebo naopak někoho oslovit, jít do vztahu, tak to udělejte, co můžete zkazit, než že se dozvíte, že teda prozatím ten člověk řekne ne. No jo, ale když mu to neřeknete, tak řekne rovnou. Rozumíte? My s těm výzvám říkáme ne tím, že nevyzkoušíme. Když se budete na někoho otáčet s prosbou nebo budete něco chtít a budete se toho nebát, tak si položte otázku. Buď se zeptám a mám 50% možnost, že řekne ano. A nebo budu držet pusu a mám nerovnou. Tak to je. Takže já věřím, že vy tu odvahu seberete, protože jste přišli. A pokud sem někdo někoho netáhl násilím, je tu někdo, kdo byl přitažen? Tam je jedna přitažená chudák paní. Jo, náhradnice. Tak jste tu měla být.
Ještě se. No, to můžeme skončit větou, že Bůh je v každém z nás. Je to zdroj, je to energie, je to naše individualita. Dejte tomu název, který je vám příjemný. Někdo rád řekne Bůh, někdo víra. Pro mě je to energie. Jakmile začnete používat slovo, který s váma ladí, tak nebude vaše ego se tomu tolik vzpírat. Jo? Ale ten název, ten je tak nepodstatný. Podstatný je ten proces. Takže vám držím palce. Děkuju. Děkuju moc. Brno a Bára Englišová, Světlan Majerčík, děkujeme vám. Děkuju. Ale já ještě musím. Jestli vám někdo někdy říká, že něco nemůžete nebo nedokážete, tak mu neodpovídejte a prosím vás to zkuste a udělejte. Protože ti lidé, kteří vás od toho zrazují, ať už to dělají proto, že tvrdí, že mají o vás strach, anebo ať už to dělají proto, že se cítí špatně, že to sami nedokážou se k tomu odhodlat, vás zkrátka drží v bodě, který vám nesvědčí. Udělejte to. Udělejte to, klidně hned zítra, to, co chcete. Protože to je ta cesta a pak se před váma otevřou úplně jiný dveře, ty, co jsou teď zavřeny. Držím palce. Děkuju moc. Největší kružnice je Bůh. Díky. Největší nekonečná. Nic vyhrzol aj plamieno. Děkuju. Moje veličenstvo, chráme, kde som sa modlil, ani ticho o mne nevedel. Za teba. Do neba vyletelo, Modlím sa za teba. Najmenšia kružnica je bod, najväčšia nekonečná. Je plná pekných spomienok. Moje veličenstvo, v chráme, kde som si spieval, aj ticho počúval. O tebe. Mi nebo povedalo, Modlím sa za teba. Najmenšia láska je bod, najväčšia nekonečná. Stačí aj malý plamienok, aby trochu bolo teplo a všetko je zrazu inak. Plamienok zohrieva dlane, iskra sa vrátila do očí. Ďakujem ti za ňu, Pane. Modlím sa za teba.
se za těba, modlím se za těba, modlím. Modlím se za těba, modlím se za těba, modlím. Modlím se za těba, modlím se za těba, modlím. Modlím se za těba, modlím se za těba, modlím. Modlím se za těba, modlím se za těba, modlím. Modlím se za těba, modlím se za těba, modlím. Teraz je správný čas na konanie dobra. Vietor nám fúka do plachy. Mala si tušenie a ten najsprávnejší odhad. Možno si všetko vyčítala z hviezd. Teraz je správny čas na konanie dobra. Budeme odteraz len spoločne zrieť. Pozrela si sa na to cez pomyselný ďalekohľad. Možno si videla Bohu do kariet. Ty máš zkrátka na to nos, s tebou sa usmieva ten tvoj braček Kairos. Ty máš zkrátka na to nos, s tebou sa usmieva vesmír. Ty máš zkrátka na to nos, s tebou sa usmieva ten tvoj braček Kairos. Ty máš zkrátka na to nos, s tebou sa usmieva Teraz je správny čas na bielenie plátna. Slnko nám svieti do temnot. Dobre si vedela, že príde chvíľa vzácna. Všetko zmení ten jediný bosk. Teraz je správny čas aj na nové piesne. Pod vplyvom dobra vznikajú. Má si tušenie a vedela si presne, ten krížik na čelo bol čisté deja vu. Ty máš zkrátka na to nos, s tebou sa usmieva ten tvoj braček Kairos. Ty máš zkrátka na to nos, s tebou sa usmieva vesmír. Ty máš zkrátka na to nos, s tebou sa usmieva ten tvoj braček Kairos. Ty máš zkrátka na to nos, s tebou sa usmieva vesmír.